Čau, čau, já vás vítám u nového videa z Tiger Ghostu a dneska to bude docela velké. Víceméně tady v tomhletom videjku hodím nějaké záznamy ze streamu, protože si myslím, že by vás to mohlo i tady na YouTube zajímat. A teďka vlastně jsem ve změně postavy, protože farmíme tady s Pixelem na konci zakletého lesa Entaje. Potřebujeme střepy a v podstatě i zelené elíky teďka se hodí, protože víceméně nejsou k dostání. Každopádně udělal jsem level 105 a jdu do hry a více vám řeknu ve hře. Akorát máme takový svůj systém složitější, protože samozřejmě tady na Tiger Ghostu ještě nemáme talismany, to znamená nemáme odolnost ledu, že jo, 25%, je to extrémní boost, který jde teda hodně znát. Ale nějak si tady tak jakoby s těma rybkama a tak dále si vystačíme, samozřejmě kliknutý bůh na obranu, odolnost schopnosti a plus máme samozřejmě docela damage. Já teďka mám o hodně menší damage, protože jsme to vykombinovali tak, abych to já spíš ustal a Pixel dával větší damage, abychom to docela jako rychle sfarmili. Nice, červený střep, duhový střep, let's go, pěkně. A víceméně mám teda level 105, pořád čtu ještě léčku na péčko, víření mám na péčku už a rovnou můžeme relognout na hardbojku. A udělal jsem dost velký progres teďka vlastně za poslední asi dva týdny nebo týden možná, nevím kdy jsem přesně nahrával to poslední videjko. Bylo to vlastně u Razadora už si vzpomínám. A to jsme ještě nebyli zvěrokruh. Od té doby jsme už sundali několikrát zvěrokruh a několikrát Melejku, v podstatě i několikrát Jotuna, už tady farmíme víceméně, dalo by se říct, že všechny bose. Takže je to teďka už v takové té fázi, kdy mě to fakt hodně baví a kdy můžeme točit pořád dokola ty bose. I třeba toho Razadora, i když toho jsme v podstatě nejeli, protože on nikdo nechtěl kupovat ty truhly a já jsem je otevřel a absolutně nic mi nepadlo, takže jsem nějak jako neměl chuť to tam farmit. Každopádně udělal jsem obrovský pokrok, který vám tady zkusím tak nějak nastříhat do toho videjka. A jedna z těch věcí je to, že mám vlastně oblek léčky, který jsem vycraftil na druhý pokus. On vlastně na to neloguje. Protože my teďka nejsme na Discordu, že jo, tak je to takové složitější. Ale vlastně udělal jsem si oblek léčky, který je tady. Mám ho plus 0 samozřejmě zatím, protože nemám na to level. Víceméně vyšlo mi to na druhý pokus z plus 7, kde je teda 30% šance. Nevím, jestli mám počkat, já nevím, jestli mikrofon jsem si nedal asi trošku dál. Ježišmarja, snad to nebude nějak vadit těch prvních pár minut. Dobře, ještě že tak. Duhový střep další, parádička. I ty blinky se docela hodí teďka sbírat. Super. Ježišmarja, já se omlouvám, když tak, jestli to ten zvuk byl takový jiný ze začátku, ale já jsem měl mikrofon daleko od sebe, já jsem si to vůbec neuvědomil. A každopádně vyšlo mi to teda na vlastně druhý pokus z plus 7 brnka od jakoby 90. Zároveň jsem vycraftil na první pokus boty oceánu. A chtěl jsem samozřejmě ohnívky, protože přece jenom na toho ninju potřebuju každé procento na příšery i potom vlastně do late gameu, do proměny. Ale bohužel vlastně ty boty krále rybářů mi dvakrát druply na plus 7 a momentálně jsou ty perly tak strašně moc drahé. Fakt jakože strašně moc. Úplně nepopsatelně. Takže se to ani jakoby nevyplatí moc kovat a zároveň ježišmarja, on skapl. Ježiš, a on mě potahal. Pěkně, no. Zároveň já jsem měl problém s těma skiema orků, protože vlastně na plus 6, že jo, potřebujete kije a nikdo neprodává, akorát co jsem dropnul, tak něco málo teda z té melejky. Ještě poodjedu radši, ať ho to nezabije.
něco málo z Malajky, ale to jsem teda vypotřeboval a vlastně měl jsem jediné nějaké dvoje boty vlastně Euforie plus šestkové, kde nepotřebuju už kije, a zkusil jsem to u cecháče na plus 7 oboje a jedny vyšly teda, tak jsem si říkal, OK, mám hele k tomu ještě barvivo červené, protože na, ježiš, dobře mě sejmul, na ohnívky je samozřejmě potřeba modré barvivo, to jsem neměl, měl jsem jenom červené, docela dobře dostáváme, já teďka mám obranu, ale dobrý, teď už by to mohlo jít trošku lépe. Kliknu si tady všechno tak nějak, nebe hledá samozřejmě zase, a teď už to půjde, si myslím, pohodíš se. Ono jak nejsme na tom Discordu, tak je to taková horší domluva. Každopádně, vyšly mi vlastně na poprvé oceánky s 30% šancí, což je... FOT! Jak to, že dává teďka takové IKčka najednou? Co se to děje? To jo. což je hodně dobré. Hodně dobré, myslím si, že to jsou vlastně první asi oceánky na serveru. To příšerové brnko, obleglečky, vlastně ten byl asi taky první, nebo možná druhý, nevím teďka. Upřímně, protože všiml jsem si, že ho Sabal měl taky a měl tam 6.-7. bonus. Každopádně je dost možné, že on ho vlastně dropl později a hnedka ho dával na 6.-7. a skipoval to přes ty spirály, protože co jsem slyšel, tak on už dělá snad možná větve, možná už červené větve, že jakoby, že on to strašně moc poskypoval, že nakoupil hodně spirál, takže těžko říct, možná první, možná druhé. A ještě se mi samozřejmě povedla vycraftit helma od stovky na útok, že jo, to taky musí být, bez toho to nejde. Já si kliknu ještě dalšího nebehleda, už mi docházejí pomalu, to je docela bída. Jinak samozřejmě, co tady dropujeme, střepy, to už znáte určitě ze streamu a tak dále. Dropujeme červené, fialové, vlastně pro mě i duhové na tu brnko léčky, protože chtěl bych tam hodnotu útoku, že jo, kdo by nechtěl. A jinak se mi asi už nic moc extrémně nepovedlo, krom toho teda, že samozřejmě koupil jsem si kostým s aurou, hodil tam antistun, super. A jak říkám, tu helmu od stovky, no, mám tam teda akorát 10 vítr, 10 ork prozatím, nějak to nebudu točit. Není asi úplně potřeba, stejně já ji využívám maximálně, no, melej a Jotun zatím teda. Ale jinak tak uvažuju, oceánky jo, podařili se mi docela dobře natočit, to uvidíte ještě za chvilinku. 15 ZB, 10 kritik, super, ještě kdyby tady tohle to padlo do ohnívek, tak je to úplně nejlepší. Mám docela dost dobré šperky, nebo myslím boty celkově a náhrdelníky, protože mám v podstatě v dřevěných botech, mám vlastně 2 KZB, 10 kritik, teďka mám v oceánkách, mám 1500 a 10 kritik, stříbrný náhrdelník mám vlastně 10 kritik, mám náhrdelník dokonce dřevěný, kdy mám 2 KZB, 10 kritik, tak je docela fajn, protože zatím to potřebujeme docela přes ty elementy hnát. A nevím kde, mu to možná spadlo, či? Asi mu to spadlo, to vypadá. Samozřejmě dropování klientů, taková klasika. Jinak mám i díky od 65, zatím tam nic dobrého nepadlo, bohužel. Jo, mu to asi zase spadlo, OK. A to je asi tak všechno skrze můj equip, protože nic už nového nemám, až teda na jednu věc, kterou si teda počkejte, to vám tady taky hodím záznam. A hodím ještě teda záznam ze zvěrokruhu a z Melejky a tak dále, nějaké prostřihy, abyste taky viděli, jak jsme to dávali. Troufnu si říct, že už to dáváme fakt jako na pohodičku, že není nějaký sebemenší problém, samozřejmě ve zvěrokruhu, když nám padne jakoby quest na 8 metinů, tak není to úplně hned. Je to trošku jebačka, ale dá se to nějak ustát. Takže doufám, že si to užijete. Já... Kokot, no dobré, jdeme na to, vole, čit. Jakže tam nic nepadne, absolutně. Hej, šance, že tam natočím něco dobrého, je jakoby asi tak, že 0,00 nic. Jak já můžu tady, vole, na 12 začarek natočit něco, protože mám ještě 6 na surovi. 4. Minus 13, to nechám.
11, 16, 8. Se a malem nepřetočila ty kokot. 2%! Koupíš DMK, halo! Proč jich měl teďka utrácet? V den mých narozenin. Můžu ale udělat donate goal, teda co? Počkej, já si musím akorát hodit údaje. Tak počkej, jo. Víte, kvůli tomu crashlo OBS. Co? Kvůli tomu crashlo OBS. Kvůli Discordu? Jo. No tak můžeš, když tak. Můžeš to tam šupat, vole, 40, aspoň. Že prý si haluzák, ne, si říkal. Jo, jak na co, no. 2%, ty kokot, to je píči. 16. Minus 16. Haluzák jak na co, no. Minus 7, to je dobré, to nech asi. 4. Díky, díky. Skoro to tam padlo, no. Díky. Yeah. Jinak by the way tady mám shopa, jo. Co ti jebe těch perel, ty sikár. Patnáct. Minus 9. 11. 8. Co ti jebe? 9. 12. To je píčovina. No a teď normální začárka, finally do piče. 60. No, nic moc, no, nic moc. Ej, tyše. Tak jdem. Mi, 4. Neříkej nic, koukám, já koukám. Okej. Když tam bude jeba, tak počkej vteřinu. Ne, když natočí, tak počká vteřinu. Dvakrát po sobě 11% jebetí. A teď jsi mi to spojnul, ty jsi mi... Po třetí. Po čtvrté! Píčovina! Totální mrtka. Teď tam ani průmku nemám. Proto ti říkám, až na to 29. nebo 28. jako. Jo. To nejde, vole, normálně nahoru. Minus 16, to bych se nechal. To je zvadný začátka. Zeptej se stařenky a ona ti řekne, že máš největší smůlu a dá ti kouzlo karmy. A teď to přijde, boom, to ta raketa. 16. Na 7. Zeptej se normálně stařenky. Ty kokot, ty kokot, ty pičo, co ti jede, ty kokot, já ti to říkal, ty kokot, ty kriple, ty pičo, padne úplně jak nic, co ti jebe, ty bráško, jebe ti, o můj bože, ty kokot, tak to si čurák. A co s tím zbytkem začal? Kámo, proč tam je inteligence? Proč tam není pohyblivost? Já ti tam domluvím průmku. Proč mi nedomluvil i pohyblivost k tomu? Nebo něco? Ale 5 bez vědomí je docela dobré, ty vole, si myslím. No a ještě zvířata taky na tom novou mapu, bejku. Čo ti jeve? Ale šupnu to na chájničce, víš co? Kokot, co ti jebe, co, kámo, slyšel jsem, že zase tak mi protočí štíp. Já mám tady, kámo, miliardu věcí natočení ještě. Už píčo. Už píčo. Semínka detext, teď jsem slyšel. Let's go. Ty píčo. Kokot. Čo ti jebe?
Ty vole, hej kámo, no me, to je ta, hej, prostě to, ten člověk, co vždycky natočí nějakou takovou jebaprumku, tak toto prostě nejde popsat, vole, ten adrenalin, vole, který máš úplně v sobě, pes si člověk říká, že co ti jebe, píče. No nic, tady se vylepšovat, ne? Jo, jo, hej, no me, se, no me, hej, bez píče se asi trochu klepu, hej. Co ti jebe. Bys chtěl perle, tak nějaký na shopu mám. Takže dejme tomu, že to bylo na 52 za čarek. Typek. Jestli nechci dům v Rumunsku za to. takovou dobu nic a najednou boom 45, a to tak je vždycky, ale já třeba i jedak, jak jsem točil na Amici, tak jsem točil a vždycky tam bylo úplně, že třeba, já nevím, že třeba 5, 4 a prostě najednou boom, třeba 65. točka, najednou 46, nebo kolik jsem to natočil. Míčo, tak na ty tvoje. Jo, jo, ty vole, taky si cinknu tady. Ale já chlastám vodku. Co ty? Já vodu. Co tě já normálně vyskočil jak kokot? Ty vole, čet, prožívali jste to se mnou jak, tež jak svině? O můj bože! N-word, ne, chuj, nebudu tam zajebávat N-word. To to chce vůbec na vylepčení perle a tak? Ne, to chce ty, hlavně ty berny. 45-kový. Na 45-kový. Ty bedny, červený. Prumka pěkná, ale zbytek nic moc. Jako bezvědomí je OK, ale zbytek, jako máš pravdu, zbytek jako inteligence. Ale... Pí. No ale to je to, že čeká na protočení. Support. Co? No jo. Co tam vůbec chceš? Sílu Ďábel Ork. Počká, budu klikat. No, však tam máš Ďábel Ork teďka. A ne. Bez síly. Ale že... Dám tam 4 max, jo? Já si chci ještě díky, okay. Protože dá tak. 20 dork, 20 díky? Zvěř, 20 ďábel. Ty pičo, to jeba! Co to točím to, dneska za jebičky? Tak to mi ho, to co, beru. Co to točím dneska za jeby, halo? Ale tak potom udělej jeden se sílou a co ti jebe? Co ti jebe? 20 dork, 20 ďábel, halo? OK. Ty vole, no, musím to dát, já dám pečetidlo, ať to nepřetočím radši nebo něco takového. Já bych chtěl ještě tady ty díky zkusit. Asi, titán teda jebat, to nemám ze silka, to prcat. A možná, počkat, příšerko. Zkusím jednu točku do něho. A hovna. 50, ty vole. Jebat. Nebo... Napíšu, to nemá, nemá. No právě, nemám tam obranu, víš co, žádnou. A to toč, to budeš mít hodně potom nutřit, natoč tam oheň a hodnotu. Mm-hmm. A budem dát melejku co nejdřív, jo. Mm-hmm. Pičo, hovna úplně. Jako takže bych se možná vyšel i na HPčka. Že bych jo, však jo. HPčka, oheň 6, ty vole. Deset vítr, 10 oheň, ty vole, totál mrtky. 10 oheň. Pičo, 10 vítr. Nechám to tak, já dám zbytek do těch dýk. 10 průnik, ty vole, není tam, proč tam nejsou lidi? 5 kritik, nic. Nic. Píčo, ty díky mi ještě asi dají hodně zahulit, si myslím, ty PvPčkové. Do těch už taky padlo docela dost, ty vole, toček. Cena? Dám ti za free. Mám tady dobrou náladu. Večer, ne, že toho zneužijete, vole. Zase stop, vole, dám tady, vole, pár mramorů a... Já podle chatu by bylo úplně nejlepší, kdybych to přetočil, protože to samozřejmě low, že jo? To není 60% a u kováře souhlas. Jinak no balls. Souhlas. Jako asi by to bylo nejlepší, no. Počkej, já nevím, jestli chci roxit u sebe, ty vole. Já se o ně bojím prostě teďka. Take me home and give me
secunde. Nu poți să stai între șambele, măi, cu un bună merg cu una mod camera. Dvakrát ještě jednou trochu než zvěro, tak jako to nevadí, já se stejně musím prokousat přes ten zvěrokruh, že jo, jak kdyby, přes ty zbraně. Je, yeah, je, yeah. I was blind, you know. I'm getting blind, can I? Cože mám odkud? Ty střepy, nebo co myslíš? Kde mixtapy? Já moc nedělám mixtapy, protože já víceméně veškerý content dělám na streamu, že jo? Or be very careful on your booth, or put someone to go on party's booth. Yeah. Or don't come party with party and come with the booth. On the level with the Čau Carlosi, včera ráno? To je divné, tyjo. Zkus to registrovat. Hidden, boys. He's letter of 1 HP, go for... Does anyone reload? He's dead. Zkus to to, zkus to... Ah, just fucking one, I just one shot the boss. Zkus to přes Google, ne, takhle, yeah, počkej, přes jiný prohlížeč, anebo přes telefon you. Zaregistrovat. Okay, finally, I'm not the only one saying it. Co já pak, když tu nejsme do jednoho rá... No, tak se musíš dívat na záznamy, yeah. No. Armor for Shami. That's something I wanted so much. Ty vole, čakry taky prodám za raketu, no. Jakože, ty kokosy, vím, že já jsem... Takhle, oni byli plus nula. Oni byli plus nula a já jsem za ně dal mýtický, oni byli bez bonusu, úplně čisté, jenom 46 punka, plus nula. Já jsem za ně dal mýtický rubín. Což v té době jako byla docela raketa, to skoro nikdo neměl. A samozřejmě na plus 9, už jenom to, že dám na plus 9, tak to udělá úplně totální raketu. Zároveň padly tam úplně dobré bonusy, a zároveň je tam 6. 7. Jakoby kámo, co chceš víc? Prosím, ať to dáme, prosím, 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 bro. Prosím, ať to dáme. O, teď bude last, but this is so fucking bad now, it's 39, look guys, it's fucking bad though. Because I had one monkey, three dogs, three monkeys, one dog. So it should change for monkey, like dog monkey, or it could go again for three dogs, I'm not sure. Let's vote. I go monkey, guys, okay. I don't give a fuck. I think it's gonna be Parfy because you didn't wait for us to understand. Fuck! You know? Parfy! Told you, it's always the same. Always when someone decides, when we vote, it's the other one. You just need... Rebičky, budeš potřebovat, Pičo, nevyšlo tam, vole, hnedka, jo? Druhé nevyšlo. No, vole, třetí. Takže tam, reálně, tam teda nevyšlo 7 zesilek, jo? Co ti jebe? Jsou to tál prokleté boty. No a Mramor hnedka první, jo, ti jebe, když jich mám konečně už, vole, milion. Teď koupím tohle, koupím kámen kováře. Ach, jo, čet. Nemohli dát tu hodinku, vole, ti sráči teďka. Teda, ne teďka, vole, myslím, včera. Včera. Mně se nechce. Mně se tak nechce. Ach, jo, díky, vole, oni rupnou. Nejdřív natoč. Ne. Prvně díky. Dáme si nastavení systému. Počkej, já musím sem. Ne, já jsem včera koval šerpu a nevyšlo to. No ale včera... Počkej, ne. Yes, kámo! Jsou tam? Jo. Let's go. A mám jít plus 8 nebo ne? Pičo. Mám, no. Už potom, když tak, kdyby zdal hnedka plus 7? Ne. Já je zkusím. Zkusím, jako na plus 8. No to je jedno, stejně jako na plus 8, to prostě bez nic dát, jo? Jedno. Pak už můžeš včera den, ale včera. Nech plus 7, dáme plus 8. A on je jako asi rupnou, hele, reálně, ale tak co se dá dělat.
Nerupnu. Stejně budu muset někdy to, někdy kovat. Já to cítím. Pičo, kež by vyšli. 128 beden, ty vole. Pojď, 3, 2, píči! A ten damage, co tam byl na plus 8, kdyby ti to vyšlo. Právě ty kokot, přišel jsem mě úplně o všechny bedínky, vole, o 200 bedínek, vole. Čo ti jebe, no. Škoda, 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 ty vole. Hodně velká škoda. Kolik to chceš šňůru, vole, ty oceánky, na plus 5. Chce 3, jaj, tak to nic. Každopádně asi je nahodím teda chat, no. A mě chceme nechat plus 7, píči. 45 jsem včera natočil, Katlere. Škoda, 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 jak cip. No, ale jdu protočit ty oceánky teda. 15 CZB, 6, 6, tyhle 3x6, kdyby tam padlo, vole, 15, tak je to typ. Jako, mám tam 10 drápy, 6 meče, 6 díky, 6 obouruče, 15 CZB, ty vole. Rání hovno, je to luxus PvP. Hovna, tam teďka padly úplně mrtky, nebo jako 3x10, no a hovna. Píčí. Nakolik to ček? 58. Borec má helmu, která má 15% blesk, 15% oheň, 15% větru a 10% ďáblu. Co ti jebe? Pěkná helmička, hodně pěkná. A je to aspoň od stovky? No, je od 60. A, ale i tak. Ty koko, to mě sere ty díky, do píčí! Zas ty vole, hej, normálně neže vůbec jako budu mít pokus na plus 7, ježišu Maria. Jsem je měl nechat, jsem čurák, já jsem to moc viděl, vole, jsem to chtěl moc zantit. 15 ZB, 10 vyhnout. To je asi na točku. OK, proč mi to nepadne do ohnívek třeba? Čo ti jebe? Dobrý no. Pohodička celkem. Co děláš? Tady vylučovat na plus 7? Co? Ne. Já nemám ten oxid. Já jdu zkusit to oblej lečky, víš, přetočit trošku. Tak berbe. Vole, 10 absorbace, 10 oheň, to přeotočím. Ne, jdem. Ty vole, 5 absorbace, 10, hovna. Hovna. OK, nechám. Já to nechám. Na melejku nechám. Zatím to nebudu točit. I na razíka teoreticky. 10 absorbace, 15 oheň, 1 KZB. Zatím pohoda. Ono až tvoj nepočítaj na YouTube, na teď koukám. Se mnou? Aha. Oho, on mi psal parfy hlavně. Tak já jsem mu sice psal, že za hodinu to, že za hodinu jakoby, tak mě to je jedno, já klidně nepůjdu, no. Škoda. Já jsem mu psal jako, že jestli máme pátýho, on napsal, že se mnou jsme v pěti a napsal jsem mu jako, jestli to je s G-Fastem, no, napsal, že s G-Fastem 6. Oho. Jdu do Estelionu. Až budeš mít plus 8 a já budu mít tyhle smaragdy a ohnívky, tak můžem. No, to ano. Už tak ten rámek ještě? Co? Jo. Počkej, to bude. Mám to brát, nevím zas. Vytahoval jsem ho vůbec, jo tady je. Ranky. Jo. Píče, škoda, že rupli do píčí. Mě prcá. Pane, mi jen dušák. Co bys chtěl ještě? Ale
No nic, jdu zkusit čerličku teda. Your friend drops Zodiac weapon and 45% average emission on Segi. It was me who dropped the daggers and he changed that with like 40 switchers and another 18 B switchers, if I'm right. Ty vole, jakou mám vylepšit? Vů nebo Shen? Ta Vů možná vypadá... No nevím, ty vole. Co bude vypadat lépe? Asi ta Shen bude vypadat lépe. Jo, Shen 100% kámo, tady pálu, přesně. To se zhrupne, ty kokot. Který dáš desítkový, jo, tak to je nice. 18 padne. Počkejte, moje šerpa. Fakt, že jo. Je tam 18? Jo. Kam, ale já potřebuji 19. Jak 19? Jebej ti. Ty vole, já ti dám 18, prosím, ty ještě budeš držkovat tady. A kamo, to je jak ten Johnny, ne? Já jsem mu psal, že jestli to, on totiž kupoval šerpy na streamu, a já jsem mu psal, že jestli to nevykupuje teďka hnedka, tak když to vykupuje hnedka teďka, tak mu padne 19%. A on to nekoval, tak jsem mu napsal, tak máš mu, dostaneš 11. A dostal. Mohl jsi mi říct, vole, 19, ne? Mohl jsi trošku přimluvit za mě. Ale tohle možná, že se s ní nakonec spokojím a já ji potom budu kovat. Děkuji. Dobrý. Ještě, že jsem počkal, vole, je tu levnější. Nice. Za kolik? Za 18. Teď úplně týpek si bude myslet, že to prodal třeba mega levně. Si bude přičkat, píče, jsem tam byl za 18, vole, hnedka to zmizelo, kurva. Co jsem to proved? Šmera, nebudu mít asi ani na začarka, o můj bože. 300 D, vole, zesilka, to je totál scam, ty zesilka, hej. Ještě ti nevíde, vole, 6 z nich třeba, nebo 7, když koupíš. Mám totál bordel, ale v inventáři. A už pojď, Alfonsko, ale děkuji. Já to první, ne? Dobrý, mramor klidně, ať rupne, vole, 20x to je jedno. Mám ještě 60 měsíček, plus ještě určitě bude ven za chvíli. No nic, koukni točky. To budou poslední točky, no. Píčo. Tam si padnou na 4, ale... Jedinka, to je jistý. Nevím, no. Tady mi to právě sníš úplně. Mám totiž okno přes půlku obrazovky a nevidím ty bonusy, když to točíš takhle. Kde? Cože mám udělat? Inventář úplně doprava. Ježišmarja. Díky. Počkej, no. Doprava, ne nahoru! Tak díky, teď tě tam vidím. No, stejně toto. Teď tam padne díky mě. No, tak nic ne. Tam nepadlo, no. Díky. Pojď, ne, Blinkre. Ježišmaru, že to zase ten Rumun, co zase bude spamovat nějaké píčoviny. Ho asi vyjebu pryč. Už zase. Pojď na plus 7, nemám oxid. Nebo ne. Store, dobré, zabanovat. Single kot? No, trošku. Ká bych chtěl oxid ho půjčit. Aaaa, to bude problém, to píčo, 20 ork, 20, tak to nechám, píčo. A ne, nemůžu to nechat, píču! Proč? Tak protože, jo, můj titán, on je plus 0, ty píčo, jebe ti! Píčo, nejdou nějak převést bonusy! Kup novej, tyrkám. Já nemám jenky na novej, nemám ani zesilka, nic! Ty vole, taky tam jdou. Oh. Doplníš znova. To netoč, tyrkám.
No to nemůžu, no. To je jakoby totál jeba. Ale ježišmarja, mám ten svůj mám plus 8, chápeš to? Jo, já to chápu, no tak ten prodáš prostě. Píčo, co to je za totální bullshit situace, píčo? Který máš plus 8? Plus 8 mám, vole, tady ten, že? O můj bože, chat, proč mi to dělá ta hra? Ale toto musím nechat, toto musím legit nechat, no. Otoč, haha. Ty bys to točil, Levene, jo, haha. Točil na sílu, ne? Jako to mě boostne, vole, pohyblivost ještě k tomu. Jejda. Zesilka za skurveno, pičo. Doufám, že se aspoň prodá za raketu třeba, ten plus 8. A vykovu za to ten nový, no. Šmrde, už vidíme, to se bude rupat, ty píčo. A teď tam nevídou zesilka, ježišmarja, mě odjebe. Čau, skyte. Jasně, tady je nejlepší prostor na to, no. Já tady brečím každou, vole, minutu. Byl Safír. Si nedropoval moc dlouho. Pojď. Yes! Ještěže tak, ty pičo, ještěže tak, ty vole. Já jsem utlej, dejte mi tak, prosím tě, se dopravě, jestli můžeš. Jo, aha, sorry. Pohoda. Všejmě mi píše. Mám tu pro tebe zářící žlutý střep síly. Nice, kolikrát. No nic, jdeme točit tady ten teda. Hovna. Takže, OK, 3x20, ale prcat. Hovna, ach jo. Chci bezvědom... Jebe ti, ale... A tak... Víš, počkej ty vole, já přemýšlím, že bych ti možná... A tam zvířata ještě k tomu, nevím, co bude v té nové mapě, jako já si myslím, že tam budou zvířata. Tam už tady síla, toto, oč? Tyva jebe vám, chlapci, proč tu furt točím, vole? No, já jsem pixelový, včera jsem natočil 20 ďábel, 20 ork, pohyblivost a ještě 20 zvěř. Dneska jsem natočil jen tak 20 ork, 20 neu, 20 ďábel, 12 pohyb. Teďka ještě 20 ďábel, 20 ork, 4 síla. Proč? Ten napade to toč dál, to máš 4 síly. Jo, jako protočím to. Nebudu dělat další, to ne, procám. Tady ten, jako... Tady ten se prodá, ten plus 8 prodám, no. Tenhle si u kovu. A no, ty vole. 4,5 kádem v točkách a bonusy, když tam přijdeš ze silko. Co stočil vůbec, skyte? Tak pojď, točíme dál. Jo. Bčkový má, nemám Bčkové, že jo. Je třebnu songu. Zpomalko, já tam chci bezvědomí, ale... Čo, hovna. Bezvědomí. OK, ale nic k tomu, vole, pořádného. Nechám to, ale nebudu to podáčet. Nebudu. Prcám to. To nechám. Jede jenom o bezvědomí a odolnost proti schopce. Bylo by fajné tam mít 1%, vole, orga tak, ale zas, vole, nebudu úplně, jakoby, hele, to tak moc rotit. Za tu dobu, co budu hrát, mi, vole, s Kolskému padnou, vole, další kosty mi zaurou. Když tak. Dobrý, a na poslední začerko to, krásně, vole. Zatím jeden, aha. Ale i tak, schovej. Zvěro? Jo, zvěra kruhu, jaj. A já už, nevím, příšerové, vole, to beru. Jo, pravda. Přenos hodnot je to, že? Okay.
Škoda, že tam je zrovna, vole, Ezo a zvěř, no. Píče, tam byl tom, no, že tam mám orky, jo, tam mám Diabla, ha. Mám tam orka, bezvědomí, Ezo, nemrtvý a odvrátko, no. Hmm. Myslím si, že tam mám Diabla. Nevádí, jde mi o bezvědomí, mám píči. Ok, já jsem docela spokojený s dnešním progresem. Rovnou protočím ty moje PvP díky. Konečně by tam mohlo něco padnout, ty vole. Ježišmarja, ty zase vlastně nevidíš to, chceš na pravou stranu, že? Píče. Čino. Kostým na ženu 30 dní? Tak to netuším, hele. To vůbec nevím. Hovna. Hovna. Na třetí, jako náš boost bude pouze 3, tak ti padne 10 lidí a pohyblivost poruníkem. Když myslíš? Já v těch díkách už jsem za tak 30, no víc jak 30 toček si myslím. Piče. Ale chtěl bych je už natočit, no. Abych je mohl konečně překovat. Tak ono se to potom upgradeuje celkem rychle, ne? Na ty od... No. Ty je potom, víš. Tam musím udělat ty duše, no. Musím udělat ty duše přes perly. Počkej, aha, ještě jedno začátku mi zbylo, lol. No, stejně nic. Hovna, úplně hovna! To je total, v píči, mě tam padají... Normálně, mě tam padají bonusy, jak kdybych to točil béčkovýma. Točí béčkovýma. No netočím to béčkovýma, že jo? Poslední 4 točky, no. Nic. Píčo, já normálně asi zahodím na zem, oni jsou totál prokleté, tam nic nejde, nic. Z Čech jste měl orky? Mhm, ty potřebuju zrovna. Dám si jedno kolo s kemu, vole, snad padne Nazar. Tak nic. A tak to není špatný ta spirála. Takže na tom, viděl jsi na tom. Čo ty díky mě jebou. Nic, nevadí no. Náhodou vyšli, náhodou. Jebe ti, já už nemám příručky, ale hele. No pojedeš prostě dál. No nemám příručky, ne. Fakt ne, ne ne ne, jenom jednou. Nebude náhodou to duplo, tak. Ohoho, let's go. No plus 8. No nemám ten ornament, takže to je stejně jedno. Nemám příručky. Mám ornament. Nechci to kovat, ne, hej. Ne, to je fakt píčovina. To je píčovina. Nemám až příručky, chápeš? Co? Sežeň. Nemám jak? Čet... Mě to ti hodí potom zítra z rybek. To zase zrubne píčo, chápeš to? A budu zadlužený jak čurák. 58 toček. Tak havre, tak pošli na příručky, já můžu for content. Dávaj víc právě, no. Už schválně, tak for fun. A máš tam zvířata zase, nezapomeň. A tak já vím, o kolik dávali, na kolik, teda kolik dávali na plus 6, že jo? Pičo, co ti jebe? To nemohlo zvednout tak moc damage, ne? To mohlo být průnik. Dobrá, ale i tak 500 to zvedlo asi. Já jsem dával za 2, já jsem dával za 2 na plus 6. No, máš ještě tu, ne? Nemáš v kostýmu aury? Ne, zkusím to. Prostě 2,5 tam padá jak nic a stačí s těma. Tohle, to je rozdíl. No, tak plus 8 potom. 3-4 kila, no. Kde já jsem příručku, chápeš to? Ač, někdo pošle. To určitě tady někdo má příručku. Počká, jsem by mi to vyšlo, ne? Či? To chce 120 nějak, myslím. A, já myslím, že to chce víc. Fakt, nechci šít kopinu. Ne.
Poslední taky nevím. Každej svého štěstí z trůjce. Ani nevím, jestli jsem si už koupil ten kámen, kolik tak koupil. Ty pičo. Pojď kámo, ať to vyjde, ať to vyjde. Pičo. Kámo, milej kouf. Píče. Kunda jedna. Jdem znovu, no. Skurvená mrtka, vole, spíčená, neměl jsem to kovat. Když to nevyjde, nemůže, není šance, aby to vyšlo zase. Teď už to vím, že to nevyjde. Nepřemluví, protože nemáme to. Ale my plus pět. Tak doufám, že se vám to líbilo a co říkáte na ty díky? Docela parádička, ne? Teda samozřejmě až na to, že mi to ruplo dvakrát na plus 8, to je škoda. Víceméně boostili mě už na plus 7, ale přece jenom, když to má člověk plus 7, tak to chce plus 8, že jo? Jestli mi vyjdou plus 8 někdy, tak je asi nechám a budu je kovat jenom skrze magičák, protože tady je problém docela s těma apkama právě. Typu stabilní šňůry, že jo, úplně nedostatkové zboží extrémně, víceméně nikdo neprodává, jestli už teda prodávají, tak fakt jako za strašně moc jingu, což se mi ani jakoby nevyplatí a radši si je nadropuju, ale prostě je toho málo, no. Plus samozřejmě bedny z vědokruhu, já jsem teďka vlastně vyplňoval tabulku ještě ve zvědokruhu a ty kokos, já jsem omylem jsem zapomněl koupit jednu jedinou insignii, abych měl kompletní tabulku. A potom jsme šli zvědokruh asi 7x po sobě a 7x po sobě jsme nedošli k obchodníkovi, takže jo, jsem docela unlucky, no. Ale jak říkám, jeden výstup k obchodníkovi a mám kompletní tabulku konečně. A bůh ví, ty vole, třeba mi padne talisman. To byl hodně velký haluzák a boostl by mě to celkově i na Jotuna, no vlastně úplně všude, jako. Na Jotuna, tady na toho bose, úplně všude. Strašně velký boost by to byl pro mě. Ježišmarja, on bere strašně moc najednou, co to je? Tak jako z ničeho nic? Mám 25% odolnost proti poškození schopností a bere mi strašně moc teďka. Každopádně já teďka, vlastně dneska budu mít poslední stream ze skládačky, co tu máme, event. A zítra odjíždím na Slovensko, nějaké cestování, potom ještě na Šumavu a možná do Plzně, tak nějak po cestě. Budu mít takovou, dal by se říct, že menší dovolenku tady po Česku a dal by se říct, že ještě po Slovensku. 2 dny, to znamená, že asi 5 dní plus minus 5 dní nebudou streamy, tak doufám, že to nějak přežijete bez toho. Můžete si samozřejmě pustit nějaké videjka nebo starší videjka, prohlídnout znova a potom samozřejmě dorazím a hnedka dáme streamec a ještě k tomu musím říct, že update se už extrémně, ale extrémně blíží. 8.9. bude nahrán vlastně na všechny public servery update, jsem na to hodně zvědavý, asi vám tady teďka nebudu ukazovat, co všechno zatím víme, protože už jsem to rozebíral několikrát vlastně na streamech. Víceméně vždycky, jak se něco dozvíme nového, tak to automaticky na streamu tak nějak ukážu, proberu, ale víceméně budou rukavice nové, budou nové mapy, dungeony, bude nová schopnost, vypadá to upřímně hodně dobře a jakmile budu mít zhrnutých trošku více věcí k tomu updateu, tak o tom udělám samostatné videjko, kde se to pokusím i třeba nějakým způsobem vysvětlit, pokud budu nějak jako vědět, co nás vlastně všechno čeká. Já jsem zase skapal, krásně nakonec videjka, nevím, když to farmíme na Discordu, tak je to úplná pohodička, teďka zapnu natáčení a nelze to ustát, jo, magořina. Každopádně děkuji moc, že jste zhlédnuli tohleto videjko, doufám, že se vám to líbilo a určitě mi uděláte obrovskou radost, pokud dáte palec hore nebo to někde sdílnete,
nebo napíšte nějaký pěkný komentář. Užívejte poslední dny volna, prázdnin nebo nějaké dovolené, pokud máte, pokud samozřejmě normálně pracujete. A uvidíme se zase tak nějak za těch 5 dní. Mějte se hezky a u dalšího videa. Čau, čau, čau.